Nacházíme se právě v Plzeňském muzeu Loutek. Loutkářství k našemu městu neodmyslitelně patří. A proto i v rámci projektu Evropské hlavní město kultury 2015 jsme pro vás připravili úžasné loutkové představení. Chtěl bych vás pozvat do Plzně na poslední srpnový víkend, kdy zahájí festival Skupova Plzeň španělský soubor Carros de Foc, který přiveze obří loutky, které v České republice nikdy nebyly. Po tři večery se odehraje v Plzni úžasné loutkové představení se stovkami umělců. Přijeďte poslední srpnový víkend do Plzně.